Zdravím vás u nového videa, tentokrát to bude šestá epizoda z Ratchet & Clank jedničky na PS3. Jsem přesně tam, kde jsem skončil minulý epizodě, jak jsem říkal na konci minulý. A jsme na planetě Umbris, myslím, se jmenovala, a snažíme se tu splnit ten Quarkův, tu jeho planetu prostě porazit. A jak jsem říkal, tak na konci se něco dozvíme o tom Quarkovi. Tak já ještě než tady pomačkám všechny ty tlačítka, tak se podívám, kde všechny tři jsou. Jo, a tamhle je třetí, OK. Takže, první, a pojď rychle. Druhý. Třetí, tak, easy. Tohle mi vždycky dělalo strašný problémy, to si pamatuju. S tím jsem býval nehorázný problémy. Zmáčknu všechny tři najednou, protože jsem vždycky zapomněl, kde ty další jsou. A teďka, když se na to dívám, tak oni jsou úplně skoro u sebe. A dřív jsem to prostě nedával, no. Tak. A tady by se, myslím, z toho měly otevřít nějaký dveře, pokud se nepletu. Někde tady. Jo, tady jsou dveře, dobrý. Tak. Tady se dostaneme už dovnitř toho samotného prostoru. Tak, pojďte. Vás tady trošičku zneškodím. Oj. Kde seš? Tady. Tak, dobrý. To bychom měli. Teď tady zmáčkneme tyhle z ty tři, ještě se tady prvně rozbiju tyhle krabice. Tak, no tak, jsem nechtěl. Tak. Co nám tady otevřou dvířka. Aha, tak tamhle, ok, já myslím, že tam se otevřou, na druhé straně. Ok, jak se to blbě pamatuju, očividně. Není to poprvé a rozhodně ani naposled, co si pamatuju špatně něco. Ježiš, to skákání. Po těch žebřících je vidničce taky pěkně pomalý. Tak, a tady použijeme ten Hydro Displacer. Což je takový sajem. Oni v té vodě jsou ryby, nebo kdyby se skočili do té vody ještě napuštěný, tak oni by vás ty ryby hnedka zabili, co jsou v nich. A když to takové vypustíte, tak oni vás pořád můžou kousnout, ale nedávají instakily. A navíc jsou, ale dálo by se říct, neškodný, protože se tam skáčou po suchu. A ryby nemají rádi sucho, že jo? Takže oni jsou takový, poskakujou tam jenom, no. Dají se docela jednoduše zabít. Dáte je na dva to slabý, nebo je na jeden silnej. Jo, jeden silnej stačí. Ho, to mi trochu bugla kamera do toho. Do vršku, ale to nevadí. Tak, budeme dál. Tady prvně musíme zabít tu rybu dole. A pak teprve napustit tu vodu, protože jak jsem říkal, kdybyste skočili do vody, kde jsou tady ty, tak by vám dali instakill. Tak. Hej, skáču nahoru ještě. Kde to máme? Tady. Tak, teď to můžeme přeplavat, protože jinak bychom se na druhou stranu nedostali. Tak. Ještě si tady trochu spravím to. Ovladač, tak, nice. Tak, prvně tu vodu vypustíme, než budeme skákat na druhou stranu, protože nechci riskovat, že bych do ní slítnul. Tak. Teď jsme to málem přeskočili, to zábradlí. Já se nedopadlo zrovna dobře. Tak, život nepotřebujem. To jsem to trefil, dobrý, ani jsem na něj neviděl. Tak, pohoda. Vidíte, oni než se rozhodnou, jestli vás kousnou nebo ne, tak to trvá týden, takže to stíháte úplně na pohodu. Je všechny pozabíjet. Tak. Oho. Máme trošičku bugnutý ten filtr. Ukaž, nespraví se to, když půjdu zase pod vodu. Jo, dobrý, jsem se lekl, že tady bude muset být pořád s tím filtrem, jak kdybyste byli ve vodě. No dobrý, naštěstí to se samo spravilo. Ale ten kyslíkový bar je tam pořád stejně bugnutý, to dělá pořád.
Ta jednička je podle mě ze všech těch tří dílů, ta remasterovaná, ze všech těch tří dílů, nejrozbitější, nejzabagovanější. Pak ve dvojce a ve trojce už to není tak jako poznat, že, nebo tam v podstatě není žádný rozdíl mezi na, jakoby verzí na PS2 a PS3, ale u té jedničky je to fakt docela poznat, no. Protože vlastně originál, ten byl 4:3, ale normálně 16:9, jak to máme teďka. Takže on ten bar jakoby měl zajet za obrazovku u 4:3, ale jelikož hrajem na 16:9, tak to tam zůstane takhle vidět, no. Nebo to je můj tip, teda já nevím, jak to, že tam zůstane, ale typoval bych, že je to kvůli tomuhle. Tady vyskočíme nahoru. No tak vyskoč, tak. Tak, teď to budeme muset zase vypustit, jinak bychom se nedostali na druhou stranu. Máme to moc vysoko. Když takhle vypustíme, tak tam máme schody pěkně udělaný, takže to musíme znovu vypustit. Tak, tady to vylítnu. A jinak doufám, že v téhle epizodě stihnu trošičku víc než v té minulý, protože v té minulý epizodě to trvalo strašně dlouho, ten závod. Tamhle už jsme viděli kapitána Kvarka, jak tam stojí na konci toho mostu. Tak, a půjdem si s ním za chvilku popovídat trošičku. Well, well, you two continue to surprise me. Step into the ring of heroes, and I will finally give you what you deserve. Ratchet, this is no time for you to become cautious. We have reached our goal. I don't know. There's something fishy going on here. Listen to your little metal friend, Ratchet. Your destiny is mere steps away. It's just something doesn't seem right. This is it. Quark is going to help us stop Cheb and Drek. Why, thank you, Clank. You've been most helpful. Get off of me, you idiot! I love it when a plan comes together! What do you mean? What do you think he means, genius? He's not gonna help us, he's gonna kill us! You catch on quick. Although there is one problem with your hypothesis, I'm not going to kill you. You're not? No, he is. But why? But why? It's really not that difficult to decipher. I'm the official spokesman for Drek's new planet. I can't have you two getting in the way of my comeback. This isn't over, Quark. No. But it will be soon. Okay, takže jsme zjistili, že pan kapitán Quark je tak trochu hajzl a nechce nám pomoct, ale právě se spojil s tím, s doktorem Drekem na té planetě, kterou on chce vlastně vytvořit. Takže je to nepřítel v podstatě náš. Tak a tady toho bose, můžete do něj střílet takhle ze začátku, ale on si pak po chvilce dá takovej štít, který vy už nemůžete pak prorazit. Jo, a ještě takhle pěkně předměřuje, takže na to si musíme dávat bacha. Ukaž, oni by na něj možná byly dobrý tyhle sty. Aha, tak asi až začne dělat ten laser, aha, tak by na něj mohli být dobrý. Tak ještě jeden tam hoď. Tak. Jo, a ještě takhle umí střílet rychle. Jak... Au, do prdele, takhle zbytečně dva životy jsem si sebral. To se mi nelíbí. Tak. A po chvilce samozřejmě, až mu uberete určitý počet životů, tak... Jo, tak se dá tenhle štít. A jediná věc, kterou vy vlastně můžete udělat, tak je přejít takhle ten. Přejít takhle ten most. A on vlastně, když přes něj chce přejít, tak do něj spadne. A ubere mu to fakt jakože dost životu. Takže stačí ho vždycky trošku nahitovat, až se začne to vstekat a dá si ten svůj štít slavnej. Tak to je právě možnost, kdy vy můžete dát ten největší úder. Tak, ale s těma laserama můžeš jít do prdele, jakože. Já se tady snažím si dobít zbraně, jo? Abys věděl.
Zase nevím, jakou to má logiku, protože on přes ty mosty, myslím, může normálně přejít takhle, ale jakmile má ten štít, tak už to ten most neunese. Teda pokud si to správně pamatuju, a nevím, jestli on přes ty mosty vůbec přechází, když nemá ten štít. Tak, pojď, jsme hnedka vedle mostu, tak aspoň nemusíš zdržovat. Spadni do toho, tak, až tam spadne po třetí, což je ten poslední most, tak ho to dodělá. Tak, teď on se k nám snaží co nejrychleji dostat, ale my k němu taky, protože tam má náboje, který my potřebujeme. Tak, ještě tady, dej mi všechny náboje, co máš. Kam jdeš? Pak k tomu mostu budeš muset chodit zbytečně daleko, kámo. Dá si to zbytečně složitý. Kam jdeš? Sem, pojď. To už nějaký bugnutej, kámo. Dobrý, už se začal dupat. Tak a pojď. Ať to mám rychle za sebou. Tak pojď. Bum. Tak a teď už nevylezeš, kamarády. Tak, to bychom měli, teď se nám tam, jak jste slyšeli, otevřely dveře. Tamhle přesně. A tam na nás bude číhat takový překvapení, ale tentokrát už kladný překvapení. Au, ale no tak. To nebylo třeba. I wonder what that infobot is for. Maybe it can replace you. We're pinned down! We're pinned down! The ships are hammering our position from the air! That was a little too close! We need support! Now! Actually, I need support. My entire battalion went AWOL and left me to fight this war on my own. If the enemy doesn't kill those guys, I will. I'm not gonna last much longer. Requesting immediate assistance. Over and out! Those are direct ships destroying that planet. We must help that commando. Are you serious? That's it. I am out of here. Captain Quark is gonna be sorry he messed with me. This is not about Captain Quark anymore. There are innocent lives being lost. Yeah? Well, I'm done with this stupid hero stuff. I got my own agenda now. Ratchet, this is not like you. What do you know about me? You've spent this whole time looking for Quark. You don't know anything about me. I know that you will do the right thing. Well, right now the thing I want to do is find Quark. How do you start this stupid thing? Have you forgotten? You need a robotic ignition system. I will start the ship if you agree to help that commando. So, blackmail is it? Fine. Just shut up and start the ship. Back so soon? Oh, you're talking to me. I'm not in the habit of talking to myself, you buffoon. Did you get rid of them? Yes! No. Well, I had this plan, and I thought... You thought? You thought? I do the thinking around here, you slug-brained idiot. I simply needed you to eliminate those two nuisances before they could cause any real trouble. But I wanted to... Do you still want to be the highly paid spokesman for my planet? Yeah. Then the next time I send you to do a job, I want results! Now get out of my sight! Deserting maggots! The next time you soldiers try to go AWOL, I'll shoot you myself! Look, I just wanna... Zip it, worm! You see those bombers? If you don't get to the turrets and knock those ships out of the sky, this whole planet's gonna be rubble! Meet me at the city entrance! He needs our help. Yeah? Why don't you go help him? Into another trap? Well, go on. Go fight some evil. At least I'm not a coward. Whatever. As soon as I find Quark, I'm selling you for scrap. OK. Takže teď jsme na nějaký planetě a pomáháme tady tomu komandu. Nebo tomu generálovi, já nevím, co to je.
ale Ratchet a Clank se trošku pohádali teďka kvůli tomu, že právě ten Quark nás nalákal do toho, do pasti a Ratchet to hází na Clanka, ale co jsem to chtěl říct za prdele. Koupili jsme se tady teďka raketomet, což je hodně dobrá zbraň na začátek a my jsme na ní měli hnedka, takže proč si ji nekoupit, že? A dostali jsme novou loď, jo, to jsem chtěl říct. To jste si už ale asi všimli, to jsem nestihl pak říct. Takže my se vydáme, tady na té planetě jsou dvě cesty, myslím. Myslím, že jsou tu dvě, doufám, že jsou tu dvě. My půjdeme prvně touhle, která je vlastně hodně přes ty jako Grindwoods, jo, se jmenovali, myslím. Takže tady na to skočíme rovnou, nebudu to zdržovat vůbec. Tak a tady už vlastně využíváme to přeskakování, jak jsem o tom mluvil, to přeskakování z kolej na kolej. Protože tady už je to potřeba. Hop. Jo, je dobrý si vzít do ruky ten plamenomet, já jsem to kurva nestih. Chtěl jsem říct, že je dobrý si vzít do ruky plamenomet na odbouchávání těch bomb. Takhle ta jedna se dá přeskočit docela v pohodě, ale pak když tam máte tři za sebou, tak ty se přeskakují docela napr, takže ono je lepší vzít na to zbraň a vybouchnout to takhle, tímhle způsobem. Tak. Tady to přeskočíme tentokrát. Přeskoč to! Málem jsem to nestihl zase, jo. Jsem skočil moc brzo a málem se mi to vymstilo. Tak. Budu rovnou odbouchávat, nebudu si plítvat skákání, i když to nic nebere. Když je to trošičku blbost, bych řekl, že vlastně když si všimnete, tak ta bomba stejně bouchne přímo u vás, nebo u mě, takže ona by vám stejně měla dát hit, ale ona vám hit nedá, takže nevím, je to trošičku divný, ale nebudu to řešit. Tak, možná si mohli pozbírat šroubky, ale na to já prdím. Tak. Halt! Who are you? What are you doing? We are on a mission to save the galaxy. Speak for yourself and put your hands down. You look ridiculous. Actually, I don't care who you are. I've got to get the heck out of here. I joined the army to get money to go to college. I never knew I'd end up in a war. Go figure. This is a noble cause, sir. Noble, my hiney. I just want to get home to my family. Here, I pulled this off a busted robot. Give me some bolts for bus fare and it's yours. OK, takže jsme tu potkali tohohle týpka, který říká, že šel do armády kvůli tomu, že si chtěl vydělat peníze na vysokou školu, ale nevěděl, že se dostane do války, takže teďka je tady uvízlej a chce nám prodat toho infobota za 2000, samozřejmě, protože tady vám infobota nikdy zadarmo kurva nedá, že jo. Takže my musíme zaplatit, aby nám dal infobota na další planetu. Greetings, Supreme Executive Chairman Drek. As you can see, we're about to test our newest automated pilot's helmet. This helmet allows pilots to control our latest high-tech fighters using only their thoughts. Please enjoy the demonstration. We still have a few minor adjustments to make. To get me one of those. If they are working for Chairman Drek, they may know where he is. Is that all you can think about? Drek this, Drek that? I got my own problems. If you cannot see the importance of this situation, you do have problems. Yeah? Well, if you're so smart, how come you fell for Quark's stupid trick? Ah, forget it. We both need to get to this planet, and that's all that matters. OK, takže na planetu Gaspar, po téhle planetě se půjdeme podívat. A tam získáme tu třetí helmu, o kterých jsem mluvil a nemohl jsem si vzpomenout, jaká to je. Tak, náboje asi budu potřebovat tak do plamenometu možná. Jo. Tak, a my se vydáme už touhle cestou teda, protože to stíháme, myslím, na pohodu, tuhle cestu.
Tak, tamhle, vyzkoušíme si ten. Kam on až zastřelí, docela daleko, co? To je až ke mně, co děláš prdula? Dobrý, ne? Už po mně nestřílej. Já si chci jenom vyměnit quickseletu místo to, místo nějaký zbraně ten raketomet. Takže já to vyměním místo toho sakkanonu, protože ten sak nebudu asi používat. Tak, a půjdeme ho vyzkoušet. Tak pojď. Oj, ne. Prvně se tady rozbiju ty bedny, když můžu. Oni jsou naváděný, myslím, ne? No tak, jo, jsou naváděný. Tak pohodě. Nemusím s tím mířit ani, takže... celá easy. Tak, a tady máme otevírá, který je, myslím, docela složitý. Ale za to je tam pak hodně beden na druhé straně. Takže ho zkusím vyřešit. Jo, to jsou dva štíty a jeden laser, ok. Tady máme tři lasery, takhle blbě umístěný. Ty budou tady takhle nahoře. 100% jinde být nemůžou. Aha, tak to bylo všechno. Tak to jsem si pamatoval teda mnohem složitější. Ale to je v pohodě, nebudu si stěžovat. Tak už dostáváme náboje i do Devastátoru, což je ten raketomet. Tak. Jo, jinak, dostali jsme ten skill point. Já myslím, že tady se nikde nedá dostat do těch, do skill pointu. Controls. Gadgets, weapons, moves, help lock. Items, tam to asi nebude. Pixel tu už vůbec ne, v gadgets. Taky ne. To je jedno, nasadíme si tu helmu, protože tady myslím někde poblíž by měl být ten vyvolávač na to. Že uvidíme. Tak, my můžeme jít tady nahoru ještě. A pak ještě zatím se můžeme taky dostat. A tam by to právě mělo být, myslím, pokud se správně pamatuju. Tak, vyskoč tam. Hello there. Tak, get did it. Jo, jasně, že se nám dá dostat dobrý, pamatuju si to správně. What? Joha. To je právě ten pomocníček. Tak, se ukaž. To jo, dává docela slušný damage. Dobrý. Tak a teď jak se dostaneme na druhou stranu zase zpátky. Jo, tudy je dobrý. Dá se to jednoduše obejít. Tak jdeme dál. Tady tu myslím se rozbije ten most. Ne, tak tohle se až rozbije. Jo, a tady tu pak musíme přejít takhle. Kam střílíš, ty vole? Je trošičku buglej, ale to nevadí. Pořád dává docela slušný damage. A občas se hodí, že? Tak. Jdeme dál. To jo, ale on dává hodně slušný damage. Nebude muset teď ani střílet. Všechno udělá za nás. Tak, my si tady akorát půjdeme otevřít ten mostík. Tak, ještě se tady jdu pro ty bedny, protože why not, že? Ale jsem nechtěl. Takhle to rozbí. Tak, a jdeme dál. Tady nic není, ok. Nějaká tajná cestička nebo něco? Asi ne. Je, ono už nám zmizel, tak on nevydrží asi moc dlouho. Kde seš? No, ty skočil do toho, do země. Hele. Tak jsme se nedomluvili, nestřílej po mně, ty hajzíku. Jo, a teď jste mu ustřelili tu turetku a tady po něm můžete jezdit, nebo ho můžete taky zabít. Já ho zabiju, protože šroubky se hodí, že jo? I když nevím, kolik z něho padlo, ale moc asi ne. Počkej, teď by z toho měl, myslím, vylítnout takový prcek, takže ho zkusíme zabít. Jo, zabili jsme ho, dobrý. Toho jsem vždycky nechal ulítnout a já přesně nevím, k čemu on je. No tak zabili jsme ho. Asi z něho padá hodně šroubů, já nevím, to jsem si nevšiml, že by mi něco přibylo nějak extra, takže to asi ne. Tak, tady máme tajnou cestu ke šroubu, myslím. Pokud si správně pamatuju. Jo.
Dobrý, pohodička. Dojdem si pro něj. Počkej, napíše se někdo, kolik jich máme, těch zlatých šroubů? Myslím, že se to tady někdo psalo. V itemech? Jo, 11. 11 jsme jich našli už. Takže já teď přesně nevím, kolik jaká zbraň stojí těch zlatých šroubů na vylepšení. To se dozvíme, až budeme v challenge modu. Tak, a my půjdeme teda dál, lights. Je, prolítně tam prosím. Škoda. No, nevadí, tak to zase obejdeme. Času máme ještě docela dost, takže myslím, že tuhle planetu přejdu docela na pohodičku. A myslím, že tady dostaneme nějakou novou věc, kterou se pak dají hledat šrouby v zemi. To je docela dobrý. Nějak začnu střílet, tak už mi to ta PS3 nestíhat, jo. No tak taky trefné. Raketomet hloupej. Naváděnej. Prej. Tak, děkuju. Což srandu? Myslím, že třemu stačili. Jo, dobrý, stačili. Tak, a zbytek doděláme už rukou, nebudu si zbytečně plýtvat další náboje. Pojď, vyskoč. Vyskoč. Aha, ty jsi vyskočil někde jinde. Aha, já myslel, že jsou to taky to, že to hodí na zem, a když se k tomu přiblížíte, ale když to na vás hodí rovnou, tak vás to trefí i tak. Zkusíme to rychle vytáhnout, než po mně něco hodí. Tak, nice. Tak pojď. Teď si mě netrefil už, hajzle jeden. Tak. Otevřem si ještě tu druhou stranu. No tak. Tak, nice. A jdeme dál. Já vlastně tuhle planetu, myslím, nemůžete projít celou hnedka na začátku, když sem přilítnete poprvý. Pak sem se ještě musíte vrátit a dodělat to, protože tady budeme potřebovat magnetické boty. Právě tady na to, jak vidíte tu dráhu tady, tak na to potřebujete magnetické boty. Ty my nemáme. Not so fast, soldier. You're going into that compound even if I have to throw you. Aha! That ventilation shaft leads to the turret platform. Soldier, find a way to use that shaft to infiltrate the compound undetected. You've shown bravery by making it this far, soldier. And for that, I reward you. I intercepted this communique that you might find useful. Take it. I'm off to find my battalion. Good luck. Hello once again, fellow blog. I hope this message finds you well. As many of you know, our home planet is no longer habitable. We've abandoned our factories, our laboratories, and our happy lives because of the encroaching pollution, leaving much behind. Fortunately, the nearby planets will supply us with all we need to create our new home, which is nearing completion. Once our scientists locate the ideal orbit, our new world will be perfect. So reserve your space now. Prime locations are filling up fast. Good day. Now do you understand why we must stop him? He won't rest until he has destroyed every planet in the galaxy. Yeah? Well, I got bigger fish to fry. Bigger than the galaxy? Well, different fish anyway. Look, didn't that commando guy say we could get into that compound? Yes. By using the ventilation shaft. But we will need something special to walk on that. Fine. Let's get going then. We'll come back later. You will need a pair of gadgetron. Jo, teď mi to říká instruktorka, že budeme potřebovat nějaký magnebuty. Což jsou magnetické baty, že jo. A dostali jsme dalšího infobota, který nás dovede na planetu, nevím co. Ale tu, ježiš, já jsem spadl do prdele. Tu drekovou planetu. Na který si zase zahrajeme za Klanka. A tam právě získáme ty magnetické boty, myslím, pokud se správně pamatuju. A myslím, že se tam pak, když se tam pak ještě vrátíte na tu planetu, kterou jsme teďka dostali, tak tam můžete jít za Ratcheta místo za Klanka, protože už budete mít jednu věcičku, což je ta,
kyslíková maska, takže tam s tím pak můžete dejchat. To se pak budeme moct vrátit právě i na tu starou planetu ještě, kde už jsme byli. A pak je tam taková věcička, myslím, že to viděli i v tom cinematiku, ve který si pak můžete koupit další život, takže teď máme 4, takže si pak můžete koupit 5, myslím, že až do 8 to tak funguje. Pak je to docela drahý, no, když to kupujete. No, ale tohle by to bylo všechno pro tuhle epizodu, já moc doufám, že se vám líbila, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud nedejte dislike a pokud jste nový, nezapomeňte dát odběr a zapnout si notifikace, ať vám neuteče žádný můj nový upload. Každopádně, co jsem vám elektroval, doufám, že si budeme u dalšího videa. Čau, čau.